Čau diváci, já vás zdravím, konečně jsem se dal dohromady, vstal jsem z mrtvých a rozhodl jsem se udělat vám radost. Řekli jste si o to, tak tady to máte, další série Europy Universalis, tentokrát trošičku v novějším hávu. Ahoj, tady dole mě vidíte, takže si můžete spojit ten můj hlas s i tím mým ksichtem konečně. Bystřejší z vás rovnou poznali, že za mnou je zelený pozadí, na který skrývá můj bordel tady v bytě. A pojďme se na to rovnou vrhnout. Udělám vám radost. Řekli jste si o Švédsko, takže to bude Švédsko. Pojďme na to. Nebudu to dlouho zdržovat. Tak trochu doufám už od začátku, že mi Paradox nevydá během této série novej patch. Vím, že se chystá 1.3, takže jsem zvědavý, kdy přesně má být. A doufám, že hudba přes můj hlas nekřičí úplně nějak moc. Nahrávám konečně i na studiový mikrofon, ne na běžný ze sluchátek, to jste se asi jaký všimli. Můj hlas taky není úplně ještě ready, ale to snad vyléčím nějakým čajem. A takže asi takhle, možná budete slyšet, jak občas mlátím do klávesnice a klikám na myš. Ale tak to snad vás nebude až tak úplně otravovat, abyste to se mnou nadobro vzdali. A možná ještě poslední věc, kterou chci teďka na začátku zmínit, tak je hudební podklad. Ten asi slyšíte, velmi dobře rozpoznatelný, kdo nezná, tak je to Radio Danheim, respektive přejmenovaný trošičku rádio teďka, ale kanál na YouTube se jmenuje Danheim, čímž všem děkuju, thank you Danheim. A je to vlastně rádio, který hraje tuhletu severskou muziku, která myslím si, že k této sérii se bude velmi hodit, takže pojďme na to. Takže Švédsko, kdo nezná, severská země samozřejmě, a tohle asi nemá úplně smysl, to všichni znáte. Takže Švédsko, takovým specifikem vlastně Švédska je vždycky na začátku to, že začínáte v personální unii s Dánskem, což je velmi nepříjemné, nicméně doufám, že tenhle stát bude takový, řekněme, standardním pro všechny hráče, kteří hrají za Švédsko, a to je okamžitě se dostat z područí Dánska, protože máte tu jedinečnou možnost. Tak, a to uděláme jednoduše. No, ve výsledku jednoduše. Ono se to nezdá, ale to, co nás tady vlastně ve výsledku zachrání, tak je těchhletěch 10 000 rebelů. Ono totiž, jinak bychom moc šanci neměli. Asi by tam, asi by šance byla, ale rozhodně by to nebylo tak snadný. S těma rebelama to teď snadný bude. Takže, pojďme se na to vrhnout. Začátek za Švédsko je víceméně stejný u každého toho hráče, kdo to trošičku zná. Já už to mám samozřejmě za ty leta vyzkoušený, že to funguje, jenom je tam určitá část toho štěstí, kde tomu se prostě nevyhnete, že se stane něco neočekávaného. Tři koně opravdu nepotřebuju, tam vám stačí na každé straně určitě tisícovka, takže v pohodě. Budeme bojovat s Dánskem, takže si je pošlu určitě dolů. Tohle můžeme zrušit, tak vyděláváme nějaký prachy. Nastavit určitě vojenskou technologii, advisory teďka ne. Army maintenance půjde určitě dolů. Tak a co teďka budu potřebovat? Budu potřebovat monarch pointy, určitě vojenský. Generál, že by mi i rovnou dali. No, nicméně chci 150. Určitě jim dáme diety. Ta prestiž mě fakt nezabije v tuhle chvíli. A já fakt přemýšlím dokonce, že bych od nich vzal generála.
Uvidíme, zatím to úplně nepotřebuju, nicméně chci... Z toho administrativ se asi bude hodit. Dám jim rovnou donation, ať mají klid. Čím jsme přišli o goldy, ale to nevadí, protože o goldy si můžu říct tady od obchodníků. Ani mě to vlastně nějak zvlášť neublížilo, co se týče těch vztahů. Takže jsem zase na svým, ale zadarmo jsem získal poměrně dost Monarch Pointů. Tak, a další věc, určitě budu potřebovat lodě. A to konkrétně galeje, který mám teda 4. To je dost málo. Takže asi postavíme, co půjde. A ty 4 galeje, možná i tu jednu velkou. I tu lightshipu možná tam pošlem. Ty transportní lodě si tady pro jistotu asi možná nechám. Ale ještě je jenom 7, ale já to všechno pošlu sem, to je jedno. Takže teďka nic moc nezmůžeme, musím počkat na lodě, ale určitě to bude potřebovat lodě další. Galeje, protože mají bonus ve vnitrozemí, nebo řekněme v tom, jak to říct, cost effective, no prostě vnitrozemský moře. Což bývá většinou Středozemní moře, tady Baltské moře, plus určitě další tyhle ty vnitřní Černé moře. Nejsem si úplně jistý, jestli v tom Perském zálivu tam někde, to si fakt jistý nejsem, ale asi jo, myslím si, že jo, takže postavit lodě. Víc jich nepůjde 8, musí stačit. Určitě jste si všimli, přesahuju ten limit, ale ten se krátkodobě vlastně dá nějakým způsobem sníst. Tak, tohle to máme. A teď nejdůležitější část, aspoň na začátek pro spousty hráčů, kteří se chtějí osvobodit, je požádat spojence nějaký o pomoc. V drtivé většině případů se vám tady objeví Litva a Skotsko, což je i můj případ. A jednou za čas máte to štěstí, že se vám tady objeví ještě Anglie, protože Anglie vlastně má náhodně generovaný vztah s Dánskem. To když se stane, tak vlastně, když jsou oni nepřátelé, tak v tu chvíli oni vás podpoří, ale zrovna v této hře teda to vypadá, že to budeme mít trošičku složitější. Takže nám pomůže jenom Skotsko, snad s Litvou. V tu Litvu úplně nedoufejte, protože Litva se v drtivé většině her dostane do područí Polska, do personální unie a vám pak zase nepomůže. Ale myslím si, že s tím Skotskem bychom to zvládnout mohli. Tak. Takže tohle to máme nastavený a... Někde bychom měli začít dělat i síť špionážní, což v mém případě bude, se to teda nejdřív rozklikám všechno, ale v mém případě to bude určitě Novgorod, protože se chci dostat k dopravnímu nebo k obchodnímu uzlu, který je tady. Je asi pro mě bych řekl nejblíž, pak postupně ovládnout samozřejmě to Baltské moře. Uvidíme, jak to půjde. Takže to je na začátek takový plán, co dělat. Rozseknout ten Novgorod, protože tam je zase problém s Moskvou, která se tlačí vlastně na ten Novgorod a chce potom vytvořit Rusko. Takže zatím to nechám takhle. A... To by mělo být v tuhle chvíli asi všechno, co chci udělat. Pauzujem to, oni mi pomůžou, to je dobře. Hm.
Dobrý je taky si pohlídat teda spojence Dánska. Sligo. Já vím, kde je. Ale dukátky si vezmeme. Aspoň nebudu muset tolik utrácet. Zatím to vypadá teda Sligo a přiznám se, že vůbec netuším, kde je Sligo, ale bude to asi někde tady. Sligo. Aha, OK. Tak to jsem nečekal, Dánsko. Spojenec. Tak a my teď vlastně jenom čekáme na těch 10 000 rebelů. Respektive nečekáme na ně, ale čekáme... Okay. Ale čekáme na to, až... Ale pozor, dánský rebelové ještě navíc. To je pěkné, toho by se možná dalo využít. A nicméně já čekám na to, až se mi vytvoří ty lodě a těch 14 000 vojáků až opustí svoje pozice. Protože 14 000 bych měl problém porazit. A je tady jeden takový trik, který se používá v drtivý většině těch her. Zrychlím ještě. Používá se v drtivý většině her, že vy počkáte, až těch 14 000 opustí Dánsko a vyrazí se dobít Gotland. A tam je těma loděma zablokujete. Takže čím víc v těch lodí jste schopný vyrobit, tím vlastně ve výsledku lepší. Já si myslím, že těch zhruba 12-13 lodí, když nepočítám ty transporty, tak by měly stačit, ale nejsem si tím úplně jistý, že by to mělo být vždycky, protože pak musíte spolíhat i na tu pomoc. Takže doufejme, že to vyjde. Bylo by to nepříjemné, kdyby to nevyšlo. Tak, za 2 měsíce máme lodě, takže se připravíme pomaličku na souboj. A vojáky dělám radši jenom do limitu. 4. Protože by se pak mohlo lehce stát, že začneme prodělávat hodně moc peněz. A tomu se chci vyhnout. Trošičku mě mrzí, to teďka když to vidím vlastně, že to Dánsko si rozdělilo vojáky, respektive vyrobilo nový. Těch 14 mají v základu, ale vyrobili ještě, naverbovali 4 000, který nevím to, co tady teďka chtějí teda jako upřímně dělat. Takže zase na druhou stranu mě to tolik netrápí a jenom čekám, až odejdou. Tak, lodě jsou, takže lodičky, si pošleme sem. Vojsko máme taky. Teď už teda jenom počkáme. Jo, on se teda rozhodl se s nima vypořádat se všema. Takže tam poslal celou tu armádu. Což na druhou stranu zase je pro mě dobře, že on takhle přichází o tu sílu. A já kdybych chtěl, tak ho teďka teoreticky můžu i zablokovat možná tady. Jenže nevím, kolik tam má lodí. Tady má 4, to jsou 3 obchodní. Sak, jo, tady je má. 9 a 10 transportů. Já mám 12, 7 transportů a 1 obchodní. Takže já kdybych se teďka rozhodl jet sem, tak bych ho teoreticky mohl i odříznout. A nemusel bych čekat, protože byl poražen. Tohle to je velmi, velmi lákavá nabídka od nich. Protože... Tak ještě pořád ne. To je jeden vlastně taky z triků.
kdy Dánsko z nevím z jakého důvodu, zřejmě z finančních, se snaží ušetřit peníze a zruší údržbu tohoto opevnění v Lundu. Takže vy, když tam potom najedete se svojí armádou, tak máte mnohem větší šanci, že to velmi rychle dobijete a pak máte klid. Nevadí, no, co se dá dělat z Anglii, a to není dobré. To vypadá, že mi teda nepomůžou. A Litva už je v personální unii. Takže kdybych to čistě teďka chtěl vyhlásit, tak vidíte, že mi pomůže akorát Skotsko, ale otázka je do jaký míry, že jo, protože oni teďka válčí s Anglií. Kolik jich tam mají? 14, 15, 19 tisíc. OK, jak mají na tom armádu? Denmark. Teďka 11 tisíc, takže jsou na force limitu 8 tisíc manpower. Dokonce 5 mercenaries, takže mají 5 tisíc, proto je měli tak rychle. Tam já právě musím počítat, všiml jsem si, že jsou ještě s Holsteinem, ale to by mě úplně nevadilo. Ale... Jo, tady je asi junior partner Švédsko, Norsko, ne, tak ale proč tam je? Proč je tam Holstein? Protože v těch... Holstein. Hledám tady Holstein, ale nikde ho tady nevidím. Jo, tady. Jo, vazal. Oni mají vazala Holstein. OK, v pořádku, tak to beru. Takže musím počítat s tím, že vlastně další armádu sem přiveze Norsko a ještě Holstein. Tam to sice bude jenom možná 1002, něco takového, tady možná 4000 celkově, což je v pořádku, ale problém je v tom, že jsou to kombinované armády, takže jako dát to postupně se dá, ale musím spolíhat opravdu na tu blokaci v tom Gotlandu, protože předpokládám, že mi nepomůže Skotsko. Zas na druhou stranu, já bych je teďka mohl krásně vyblokovat tím, že bych je tady porazil. A pak bych nemusel spolíhat, protože oni nebudou mít kam utíct. Když budou chtít utíct ze svého hlavního města, já to asi zkusím teda. Dáme údržbu na maximum. A pořídím se radši generála. A taktéž si pořídím admirála. Udělal jsem možná chybu, že jsem měl požádat nobility o generála. Že ten má aspoň tradici. Asi jsem to měl udělat. Moje chyba. No, ale taky no, moje chyba trošičku, že jsem s tím nepočítal dřív. Vem to čerty prachy teďka, ale mohl jsem vlastně mít tu morálku, kterou budu potřebovat do toho boje. To disciplína je dobrá, super. Tady nepotřebuju nic. Tak modifier bude dobrý až potom. Takže já teďka musím počkat. Asi bych to nedal, protože on má pořád zapnutý ten fort. Tak nic. Tak to udržíme na nule a uvidíme, co se stane. No.
Škoda, že těch rebelů není dost na to, aby porazili to hlavní město. Protože teďka je smažou. V tom hlavním městě je smáznou rychle. Zase na druhou stranu zase přijdou o nějakou manpower, což je super. A ve chvíli, kdy se vydá do Gotlandu, tak to bude moje šance na úspěch. Uvidíme, jestli okamžitě propustil Mercenaries a vydává se do Gotlandu, takže já dávám údržbu na maximum. Jak vidíte, vypnu i tu údržbu, jak jsem říkal. To se dalo čekat samozřejmě, oni to dělají vždycky a každý hráč někde vypíná vlastně údržbu těch svých území, těch svých fortů, takže opevnění. Takže chápu. A mrzí mě ale to Skotsko, protože to vypadá, že Skotsko absolutně nemá armádu. A mě v tom teďka asi nikdo nepomůže. Castile je 86, takže to těžko. A přemýšlím, s kým tady vylepšit vztahy, ale asi by mě nikdo moc nepomohl. No, pomeranče mi možná pomůžou. Ve Skotsku vylepším ty vztahy, ale je to celkem k ničemu a zatím můžu vylepšovat třeba i v Polsku. Ještě počkám, ještě tam odveze minimálně ty 3000. Nebo ne? Jo, už je tam veze. A čím já se vlastně zbavím celý týhletý armády, protože teďka tady není loďstvo, který by mě porazilo. Ano, možná kombinovaná síla těchto 15, těch 3, těchto 4, asi by mě porazili. Musím doufat, že když už, takže pojedou po jednou. Já dám ještě vyrábět jednu, dvě galeje, nechám vyrábět tady, aby se případně přidali do toho boje, protože možná ještě tady. Samozřejmě je to spojený s těma půjčkama, to se nedá nic dělat samozřejmě, ale tomu se prostě nevyhneme. Tak, už tam má zámek, tak a v tuhle chvíli já musím zaútočit a doufat, že to vyjde. Takže mi držte palce. Já si odvolám. Z Polska si odvoláme 10 dní, to už je v pohodě. Tak. Skotsko mi sice pomůže, ale Skotsko je úplně v trapu, takže tam je konec. Jak vidíte, teď se toho stalo hodně, zrušili jsme tu Unii, takže nás to stálo stabilitu. To já si teďka pro jistotu zvednu, ať je na tom líp i ta armáda, který se snižuje morálka. Tak, loďstvo. Na tomhle je super i to, že on tady má těch 10 transportních lodí, který já mu teďka sundám. Tak, těhle těch 15 snad dobije co nejrychleji tohleto. A ve válce jsme skutečně ještě společně se Skotskem a ostrovy, což jsou jejich vlastně, tady nahoře to jsou jejich vazalové, ale nemyslím si, že by mi pomohli, takže to chce opravdu udělat tak, že dobiju tohleto, a budu to nějakým způsobem držet. Vidíte, tak tady mám velkou výhodu v těch lodích. On teďka nemůže... Oh shit. On
pojď. A je to špatně, a tohle se nepodaří. Tak tohle je konec. Kde to sebral? Dánsko 18 galejí. Cože? A tohle to je špatně, no. Protože teď mi sem přijede kombinovaná armáda Norska a Dánska z Gotlandu. Protože bych jako hodně rychle opravil ty lodě, ale obávám se, že to nevyjde. On samozřejmě teďka nemůže jet napřímo na mě, na těch 15 tisíc. Což je ještě taková záchrana pro mě. Že on musí dobít tady to i tohle z obou stran, pokud by chtěli, nebo by museli jet někdo ze zhora. Ale tam je to hodně špatný v tom, že mě porazil těch 20 lodí. A s tím já prostě teďka nic neudělám. Bohužel i tohle trvá hodně dlouho teďka. Samozřejmě přidává se i další armáda. Naštěstí to vozí po jednom. A já bych to potřeboval dobít hodně rychle teďka. A bohužel se mi to nedaří rychleji než jemu. To je špatný. Jo, rád, kdybych to dobil teď, tak můžu odříznout po jednom tisíci tu dánskou armádu. Konečně. A nějakým způsobem... se vypořádat s tím Dánskem, ale zkusím mu dobít těch 9 000. Za což bude aspoň ta prestiž, to je dobře. To je určitě super zpráva pro mě, ale super zpráva pro mě určitě není těch 12 000. Kombinovaný armády. Tady ty 4 mu snad porazíme v pohodě. A uvidíme, jestli to vyjde tady. Super, tady to vyšlo. Co nejrychleji zase poslat armádu dolů. A škoda, že mi nepomohl ten čtvrtý level té vojenské technologie, tam by mi tady hodně pomohl teďka, ale bohužel... Tak co my chceme? Mercenaries? Ne. Morálka infantry určitě. To nám teďka hodně pomůže. A tohle mi taky hodně určitě pomůže, protože... Tak. Tohle by nás teoreticky teď mohlo zachránit. Je to jedna technologie, jeden level technologie navrch. 13. Je to furt docela málo, ale... Už se to trochu zlepšuje. Já jenom přemýšlím, s čím bych byl schopnej... porazit ty armády, který tady má. Myslím si, že tato kombinovaná armáda 10 000 mužů pro mě je k poražení. A já ho chci nějakým způsobem nalákat k sobě. Protože on těch vojáků tady fakt nemá moc. A... Já udělám jednoduše tohle. Tak, porazím mu tady tu tisícovku. No to nestačí, jo, 42. Radši si je dám do jednoho staku všechny. V
doufám, že to bude velmi rychlý. Protože on tam vozí po tisícovce další, že jo? A to já právě nepotřebuju. Ale když budu mít... Když budu mít pořád ještě aktivní tenhle ten Ford, tak bych to mohl zachránit tím, že je tam, porazím. Ještě přemýšlím, no, už asi se to vypadá. Ale oni jsou strašně pomalí v tom dobíjení, to je hrůza. On prostě vozí po tisícovkách další. To zkusím ještě udělat. Takhle, ale... Ach, bože. 35% to zase nebude nic, no jasný, klasika. Už jich tam má 20, no. 14 versus 20 a teď mi ještě to stejně rychle, já už to úplně vidím. To mám jeden level navrch a stejně nejsem schopný dobít jeden blbej hrad. No. To už zrychlím, protože to prostě nemá smysl tady čekat na to, až já tady donekonečna budu dobíjet jeden hrad. Bytomci. Oni samozřejmě budou mít okamžitě dobyto, mají 35% a okamžitě to dobijou. No jasný. No zázračně, já než tam teďka dojedu, tak to dobiju. Jak vidíte, je tam skoro 30 000 vojáků, ale pozor, porazili jsme to. Výborně. A čímž ale na druhou stranu, oni se teďka odřízli. A pro mě je to teďka velká výhoda. Protože je tady můžu nechat sedět. Dokonce mám i tu profesionalizaci, takže si můžu dovolit utratit profesionalizaci za tu manpower, která mi tady pomůže. A vypadá to nadějně, máme 33%. Takže zkusím co nejrychleji ještě dobít. Dobít nějaký území tady. On se samozřejmě pořád snaží sem vozit po tisícovkách nějaký vojáky, ale tomu asi úplně nepomůže. Čekat. Ne. Konsolidovat. A... Teď je to sázka na tu rychlost, jestli to stihnu. To stihnu dobít. Máme 35%, takže si myslím, že na tu independence už to stačí, ano. Tak, bylo to teda ale tip-top. Přiznám se, že bez té pomoci úplně se mi to snad možná ještě nikdy nepodařilo. Protože aspoň mám ten pocit, že skotská armáda mi v tomhle tom vždycky pomohla. Reparace to nejsou už. Protože mám exhaustion už fakt jako hodně veliký, tak už to nechci nějak prodlužovat. A asi z nich akorát vydindám co nejvíc peněz to půjde. Abych splatil snad nějakou tu půjčku. Dukátů k tomu. To si nemyslím, že by byl úplně špatný výsledek. Průměr tuším je někde kolem 150. Já teď jenom přemýšlím, jestli se dá ještě někde nahnat to skóre. Zkusím dobít ještě tohle v rychlosti.
Tady naštěstí na to jejich hlavní město vidím fyzicky, takže pro mě je vlastně výhoda teďka jeho hloupost v tom, že on si vlastně celou tu armádu dovezl sem, kde já jsem ji porazil, tím pádem jsem ho teďka takhle odstřihnul, že on je má schovaný někde tady a zatím nebyl schopný je těma transportníma loděma přepravit do Norska, aby na mě zautočil ze severu. A já doufám, že ještě stihnu dobít tohle. Že vidím, že tady mám nějaký rebeli. Tak, 35% pořád, no, tak to jsem si moc nepomohl. Ale musím to takhle vzít. Bohužel lepší už to nebude. Ale jak vidíte, získám z toho ještě spoustu dukátů navíc. No, ale jak jsem říkal, průměr je kolem těch 150 a to se mi podařilo. Tak, vítězství. Jsem strašně rád, že tohle vyšlo. Protože to nebylo úplně snadné. Splnili jsme nějakou misi. At peace, subject, jasně, takže jsme se dostali z područí. Tím jsme získali nějaký nároky, permanentní nároky dokonce na tohleto území. To je super. To se bude určitě hodit. Kondoliery nikomu nedáme. Musíme vyhlásit nějaký nový rivaly. Dánsko rozhodně. A pro konec konců, proč ten Novgorod ne, protože Novgorod bude asi mým dalším cílem. Tak. No, musím přiznat, že to se nakonec vydařilo na výbornou, i když to tak nevypadalo. A teď máme jediný problém. To je legitimita vlády, protože máme novou královskou rodinu. A poměrně dobrou, i když teda ten trade mě trošku mrzí. Ale určitě to takhle vypadá dobře. Já se snažím teďka ještě poplatit co nejvíc těch dluhů. Ještě tady máme dvě půjčky, což mě mrzí. Ale tak to prostě je. A určitě zruším tyhle dva forty. Tenhle teď můžu taky, protože na mě teďka 10 let nebudou útočit, protože máme smlouvu o neútočení. Kalmar to samý. Jak vidíte, jsou to nějaký tři dukáty měsíčně navrch, což je fajn. Nicméně nás to pořád ještě nezachrání. Tady mý zbytky loďstva. Tak, čtvrtinová redukce Karla 10. No. More land to the crown, to by znamenalo víc peněz. Ale větší unrest pravděpodobně. 21 dukátů by bylo fajn, ale asi mě to nezachrání, když proděláváme. Takže z dlouhodobého hlediska 20 dukátů není nějak zvlášť moc. A jedna stabilita mi zas až tolik nepomůže. Takže dáme tohle. Dostali jsme Conquest Casus Belli na Dánsko a Norsko. Což je zajímavý. Díky tomuhle tomu, jak to říct, nový roku nebo statementu. A když to tady není vidět, což je zvláštní. Skotsko chce Royal Marriage, to beru. Myslím si, že to by byl z dlouhodobého hlediska taky jeden z cílů, kam... Proč oni jedou tam? Já vás chci tam. No, hlupáci. Bohužel s těma loďma tady teďka nic neudělám. Takže je nebudu teďka podporovat. Veškerý prachy teďka chci vrhnout na to, abych vydělával goldy.
což nebude úplně snadný. Podíváme se, jestli nejsme přes limit. Nejsme, 15 000 můžeme brát. Já teďka právě přemýšlím, ono to asi bude tímhletím. National Unrest, Siege Ability, good, jasně no. Takže musím utratit za tohle a rovnou si posílím tu stabilitu. Utratím za to sice ty admin power, ty administrativní body, ale určitě se to vyplatí. Myslím si, že bych teďka mohl začít i vydělávat. Je to tak. Není to nějak výrazně moc, ale... ale určitě to pomůže. Tak, první máme tady první objev. Doufám, že je to teďka ve fázi, vy, kdo z vás sledujete, nebo zdravím i případně nový diváky, že nemusím úplně dopodrobno vysvětlovat všechny jednotlivé mechaniky této hry. Ze dvou důvodů vlastně. Jeden důvod je to, že mám dvě série už za sebou a třetím důvodem je to, že jsem natočil i vlastně takovou minisérii těch tutoriálů, ve kterých snad pochopitelně, dostatečně pochopitelně vysvětluju ty principy, jak to funguje. Tak, máme tady renesanci a jak to vypadá? Kde to bylo? Montferrat, to je ve Francii, ano. Takže Itálie samozřejmě bude hodně napřed, to je taková klasika. A pořád ještě teda utrácíme dukáty za ty vojáky, aby se doplnilo. Tam si myslím, že ve chvíli, kdy se doplní na 13 000, tak těch dukátů budeme vydělávat víc. Pak tu údržbu stáhnu, takže si myslím, že by to mělo být v pohodě. Tak, no a teď je otázka nějaká, vrhnout se na nějakou tu diplomacii, jak my jsme na tom. Jedna ze čtyř, reputaci nemáme samozřejmě moc dobrou, protože jsme bojovali o nezávislost, což ale v některých státech vyvolalo pozitivní přijetí. Minimálně nám to získalo tu možnost nějakých diplomatických interakcí. Takže my jsme jenom s tím Skotskem, který to nakonec nějakým zázračným způsobem celkem i přežilo. A podíváme se, kdo by teda šel do Aliance. Polsko by bylo fajn. Jeden z těch řádů, jak livonský, tak teutonikové. Teutonský řád ale si myslím, že bude mít problém právě s Polskem. Případně s Pomořanskem, ale co ten Livonský, no tam je to někde na půl cesty asi. Bych věděl, jaký oni mají vztahy, s kým bojujou. Jo, Polsko, no, tak je to i tohle, takže Livonský určitě ne, oni bojují i s Teutonama určitě, to je vidět. Takže já určitě půjdu do aliance s Polskem, ty vypadají velmi silně. A Pomořansko je... se podívám, jestli oni tam nemají nějaký nároky nebo něco. Mají v Neumarku, což je v pořádku, to je Brandenbursko. Takže vypadá to, že to Pomořansko a Polsko. Určitě to Polsko. Perfektní. Protože to Pomořansko vlastně se bude, když jim pomůžeme, tak se budou taky rozrůstat. S vámi počkám ten jeden měsíc, jestli se ten vztah nějak nezmění. Najednou mě chtějí víc ty rytířský řády, to se trochu divím teda upřímně, ale...
nedivím se, schání prostě pomoc kdekoliv, ale myslím si, že to bude taky jeden z mých budoucích cílů, takže nechám to být tak, jak to je. A přemýšlím to Pomořensko, jestli do toho fakt jít. Pomořensko je s Mecklenburgem, to je vedle. Verden. Vylodění u Verdenu to bylo tady. A Vítmarschen, to je tady. A si to vezmu a kdyby náhodou se něco dělo, tak se na ně prostě vykašlu. Takže to udělám takhle. A začnu vylepšovat vztahy s Polskem. Dokonce i Royal Marriage by tam šel udělat. To je fajn. Splnili jsme misi, máme důvěryhodný spojence, což je v pořádku. Acquire subjects. Subjecty, jo. Tak koho vzít jako subjecty? No ideálně Norsko, i když přes Norsko by bylo dobrý dostat se ke kolonizaci. A nebo pak případně vzít někoho z těchto státečků. Protože proč ne? Škoda je, že se teďka po zemi nemám jak dostat do toho levanského řádu. Tak, řekl jsem, že snížím tu údržbu, což taky teďka dělám. Jsou to nějaký rebelové, ale ty by měly jít dolů, tam jsem to upravil, takže v pořádku. Mořansko chce Royal Marriage, to akceptuju. Ty Polsko teďka zničí Teutony, to je v pohodě. A ještě tam budu vylepšovat ty vztahy. Tak co říkáte začátek? Celá dobrý, ne? Já jsem to teda čekal samozřejmě, že to bude možná i trochu lepší, protože jsem doufal v to Skotsko, ale bohužel Anglie do toho vlítla. Zas na druhou stranu, jak vidíte, Anglii to stálo území někde jinde. Protože tím, že se takhle vydali v tom Skotsku, tak teďka neměli sílu na to udržet svoje území ve Francii, takže Francie to vypadá do budoucna, že bude zase velmi silná země. OK, takže vztahy... Threatening country se radši nás nechají bejt. A pomalečku začneme vytvářet nároky v Novgorodu. Musíme trošičku předběhnout tu Moskvu, protože Moskva, kdyby dobila Novgorod, tak pak velmi rychle vznikne Rusko a to my nechceme. Tomu chceme zabránit. Tak, kdy nám končí smlouva o neútočení? 59, takže máme ještě 7 let klid. Relativní. Bork nám tady pěkně mrzne. Já chci určitě získat tuto jednu provincii. Ideálně, kde bych mohl proříznout ten Novgorod tady tou provincií, i když není vlastně vůbec rozvinutá. Je otázka, jestli se to vyplatí. A 3, 3, 1, 7, 5, 3. Že oni mají hlavní město v Soroce. Soroka je jejich hlavní město. Jak vidíte, tady mají korunku. A, takže by nebylo špatný právě vzít jim tuhletu provincii.
uvidíme, jak to půjde, protože teďka je to i otázka peněz. Já mám pořád dvě půjčky, které naštěstí díky třem dukátům měsíčně se snad podaří rychle splatit. A teď to chce stabilizovat to diplomaticky a hlavně zvednout tu legitimitu. Což jsem říkal, že je jeden z problémů. A taky se ho teďka budu snažit. Já si udělám jeden level vojenský technologie, dokud můžu. Protože ten pátý level pro mě bude hodně zásadní v tom, že budu mít nový vojáky, který mi pomůžou potom v té následné válce. A pak bude další věc vydělat ty vojenský monarch pointy na to, abych vylepšil nebo vyřešil ten problém s legitimitou. Tak, jedna půjčka. Poměrně velkou inflaci máme. Možná budu moct i popřemýšlet. Tady je taxa. Kdyby tady byl poradce, který bude snižovat inflaci, tak bych ho rozhodně vzal. To se zase z dlouhodobého hlediska vyplatí, ale bohužel. No, nechci dalšího člověka na kurt. Tak, 25, takže uděláme tady. Třeba s kým oni jsou. Rodojev, to je bůh ví kde. Jo, tady. Jedno provinční státeček, takže to je v pohodě. Tak, vylepšit vojáky. Určitě co největší morálku. Teď si asi... Pardon, kýchnu. Mluvám se, jak jsem říkal, ještě to není úplně 100% s tím zdravím. Když už něco, tak asi longbow, protože mají ofenzivní jak šok, tak morálku. Ta defenzíva by se hodila, kdybych se proti někomu bránil. Ale to úplně v plánu nemám, takže vezmem to čistě ofenzivní záležitostí. Strašně rád bych drilloval armádu, kdyby to někoho zajímalo. Proč to nedělám, tak je to, že musíte udržovat zase armádu, tu údržbu té armády nahoře a bohužel na to nejsou peníze. Tak, teďka to chce počkat na ty Monarch Pointy. Succession, Naples, Cleveland, to vás nezajímá, to jsem ani zapomněl trošičku, pozapomněl vypnout. Takže situace je taková teďka neutrální, já to trošku zrychlím asi, že nemá cenu to tady nějak zbytečně prodlužovat. Litva se trošičku rozrostla, bych řekl. O nějaký území, nicméně to Polsko dobylo většinu území těm Teutonům, což by ve výsledku mohlo znamenat, že vznikne Commonwealth, ale to je ještě daleko, to uvidíme, jak je to možný. Tak, vidíme tady nějaký norský rebely, což je taky fajn. Tak, administrativní technologie nám pomůže určitě v tom příjmu trošičku. Tak, a jsme bez půjček, což je fajn. Tak, uděláme tady další nějaký nároky. Tady chce nároky spousta z dalších, takže to úplně nechci. Hlavně tam má nárok ta Moskva, to bude problém. Tam má nárok i tady, bohužel, ale tomu se jako nevyhneme. Takže bych to viděl tady.
A jak jsou na tom s armádou? Tak, Novgorod má 5000 manpower a mají 12 000 mužů. Má jenom 13 000 force limit, takže já když postavím vojáky do force limitu, tak je snadno porazíme. Takže to chce vydělat teďka dukáty na ty vojáky a pak do toho půjdeme. Tak, máme dostatečnou military power a to je jedna z mála věcí, která je víceméně novinka. Není to úplně novinka, řekněme, ale prostě ve vanilla verzi nebo v těch prvních verzích Evropy Universalis jste vlastně neměli moc velkou možnost, jak tu legitimitu zvednout, což ale díky armádě teďka jde, je tady ta možnost využít military power k posílení legitimity, což já teďka samozřejmě udělám. 6 pesantů Elfsborg. OK. Krátkodobě budu muset teda zvednout držbu. A pořád vyděláváme 2 goldy, tak to už asi nechám teda. Elfsborg je... Někde nahoře mám pocit. Ne. Kde pak máme Elfsborg? Je tady. No, tak tam rychle musíme poslat vojsko a necháme tam povstát ty pesenty. Že se snadno porazí, takže v pohodě. A armádu já teďka pošlu třeba sem. Jednak je tam supply limit a jednak je to přes moře. A můžu je tady začít drillovat. Hodí se mi určitě prestiž. Možná byste si řekli, že ta papal influence bude dobrá, ale já tady křesťanství nevidím moc dobrý nástroj, pokud nejste nějak hodně blízko třeba Itálii, protože těch zemí, které se snaží získat ten papežský vliv, případně pak papežskou stolici, tak je strašně moc, takže ta šance na získání je strašně malá. A země jako je Švédsko mají, ne ten problém, ale řekněme jednu z těch výsadních možností toho konvertovat svoji víru, což jsem tady ještě nezmínil, ale jak vidíte, 30% už máme Reform Desire, že to tu náladu nebo jak se to řekne česky teďka, desire. Touhu, ano, touhu, teď jsem to hledal, to slovíčko, touhu vlastně konvertovat. Takže, a to se bude zvyšovat, si myslím, s mýma rozhodnutíma, protože protestantská víra v tomhletom směru... OK. Protestantská víra v tomhletom směru je mnohem silnější. Se ještě chci podívat, 35. Tver s někým bojuje očividně, to byl Moskva určitě, jasně. Moskva do toho začíná šlapat, takže já asi budu muset šlápnout do pedálu taky. Neobjevil se tady nahoru, neobjevil. To je smůla. Tak, utratíme další bodíky ještě. 47 si myslím, že bohatě stačí. Ono totiž, proč já to dělám, abyste to pochopili, ona nízká legitimita už sama o sobě samozřejmě není moc dobrá, jak vidíte kvůli tomu, jaký jsou tam modifikátory. Dostáváte penalizaci opravdu za všechno možný. Ale to by ve výsledku nebyl takový problém. Ten problém je v tom, což vy tady ani nevidíte teda, ale já samozřejmě ze své zkušenosti z předchozího hraní vím zrovna za Švédsko, že se vám tady může udělat občanská válka kvůli tomu. A tý se pak zbavit třeba jako není úplně snadný, protože musíte přemýšlet nad válkama všude okolo vás. A najednou nemáte ty vojenské body na to zvýšit, nějakým způsobem porazit třeba ty pesanty, ty sedláky, že jo, a tak dál, a tak dál. A
to pak může být ve výsledku jako velký problém, takže asi tak. A já teď ještě přemýšlím. Neighbor country si úplně nepřipadá vhod. Spíš se podívat na mise. Co tady máme? All provinces, jo, takže to je všechno tohleto. A já když budu útočit na Norsko, tak tím pádem ale útočím na Dánsko. Zase budu muset pak počkat na nějaký spojence, který mi pomůžou proti tomu Dánsku. Co tady ještě máme? High income, jasně. Baltic Fleet. V Naval Force limit at least 25. Tak to ještě musí počkat. Expand Sweden, to je development, to bych mohl. Subjecty, to přijde si myslím časem. Docela dobrý by bylo, kdyby subject byl Novgorod, ale vzhledem k tomu, že ta Moskva se tam bude chtít nacpat, tak je zase otázka. Nicméně Moskva zase ale nemůže být až tak silná teďka na začátku. Jo, oni se píšou mu. Ale. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný. 43 tisíc force limit. Aha, OK, tak pardon. No, to není dobrý. Tak, 35. Jsem řekl, že bude asi tady. Já bych chtěl totiž ještě využít další věci. A to je Humiliate Rival. Tady asi ničeho lepšího nedosáhnu. Určitě chci vylepšit development v hlavním městě na 32. Ameriku asi neobjevíme. Ale určitě ty bodíky pomůžou. Splendry, takže... Máme 48 dukátů. Hodilo by se to. Já když teďka dobiju to území, ale tak zase utratím spoustu admin pointů. No. Ale to se nedá nic dělat. Kolik mají? 13. Manpower 7. Do toho půjdu. Ale otázka je, kolik máme force limit, 18. To je 5x, řekněme nějakých 50, takže... Tak, jeden měsíc počkáme, korupce nám nevadí. Dobrá. Tak, do force limitu vojáky. Tak a teď mám počet vojáků vlastně, co má vlastně Novgorod, taky myslím, že maximum. Ten má dokonce force limit jenom 13, takže v pořádku. Vidíte, Dánsko vlastně ve výsledku taky nemá úplně nějak vojenský velkou sílu, ale sází na tu svoji převahu díky subjektům. Tak jo. Tak, posuneme je. Jo, kancelář. Nadrilovat už to nepotřebuju. Pošlu si je sem. Tak. A... To je asi všechno, co teďka chci udělat. Blíží se nějaká... Možná už jsem překročil lehce hodinku hraní. Takže začátek máme se sebou. Já to nechci zbytečně prodlužovat, aby ty videa zase nebyly nějak extrémně dlouhý. Takže to nechám takhle. Děkuji vám za pozornost. Doufám, že se vám první video této série zalíbilo. A doufám, že mi budete držet palce dál. Já doufám, že se budete dívat a
budete sdílet, budete lajkovat, budete odebírat kanál, protože věřím, že se můžete dočkat i dalšího nového obsahu, protože jsem se rozhodl natáčet těch videí trošičku víc i z jiného soudku. Kdo neznáte, tak na stránkách www.kritiky.cz píšu recenze, na těch stránkách najdete samozřejmě i jiný články ohledně zábavního průmyslu, takže se určitě podívejte. A to je za mě teda v tuhle chvíli všechno. Děkuju za to, že jste se dívali ještě jednou a u dalšího videa. Ahoj.